Dnes vám poradím, jak skenovat ve Windows. Takže tady si spustíte malování. Tady klikněte na soubor. Tady u té volby importováno na plátno dejte ze skeneru nebo fotoaparátu. Samozřejmě je potřeba mít nainstalovanou tiskárnu. I my máme doma multifunkční, takže má i skener, tiskárnu i kopírku, takže pokud máte samostatný skener, bude to fungovat stejně. Tak tady máte teď možnosti, jakou předvolbu. Barevný obrázek, pak tady máte obrázek ve stupni šedé, nebo pokud tam máte něco, kde nemáte barevný místa na té fotce třeba nebo na tom dokumentu, můžete dát tohle. Pak tady máte obrázek černobílý a pak tady máte vlastní nastavení. Jo, to můžete upravit tady přes tu volbu úprava kvality skenovaného obrázku. Tak výchozí nastavení máte 200 dpi. Čím víc dáte, tím lepší ten dokument potom bude mít rozlišení. Tady si můžete i zvýšit jas nebo kontrast. Jo, když to změníte, pokud byste chtěli nastavit na výchozí, kliknete na to původní a dáte OK. Jo, takže nastavený to máte, je tam tady barevný a tady kliknu na náhled. Tak počítač se spojí s tím skenerem a oskenuje vám ten dokument, který tam máte vložený. Tak takhle. Pokud tam máte toho písma na tom dokumentu míň, tak se vám to takhle ořízne. Vlastně se vám vybere jenom tady ta část. Ale já bych doporučoval takhle to myší, takhle to roztáhnout na celý. A tady dáte skenovat. A proběhne, tady píše, proběhne stahování obrázku. Jo, a takhle se vám to uloží, jak skenovat, jsem tam napsal. Jo, pak už stačí tady jenom dát soubor, uložit jako, můžete si vybrat, jaký formát chcete použít, tady si to uložím do dokumentů, skenovat. Tak, takhle mám název souboru, jak skenovat, uložím, mám ho tam, je to hotový. Takže, pokud řešíte, jak skenovat dokument nebo fotografii ve Windows, tento návod vám určitě pomohl. Takže u příštího návodu se budu těšit zase. Ahoj.